mluvit tak s jazykem. Měl jsi jazyk ven? Tak teď to je normální, ne? S cickem si nedáš jazyk? Domy, zkus to. Vytáhni ten jazyk a řekni mi, až to bude. Já to plesknu. No? Kurva, já jsem ti... To už je mráz, vole. Počka, to bylo všechno, nebo? Ne, to nedám jí, protože... Normální pěknou, tak mu dám. Ne, já chci ty jazyky. To bylo lepší, předtím to bylo to lepší. Takého borca si ještě neměla, tyhle. Ne? Neměla. Ty ne to. Já jsem nachystaný, jako dětská furt, je to... Tak já jsem měl Bibiho jazyk v krku dneska a vy dva tady muž a žena si budete dělat puse. Tak já si že ale mý muž! On není zde, kde se hodí, on se hodí sám! Počkej mi! Fakt sám! Ale mý muž, Hektora! Ale tak se dohodněte.